Se zbavke opět Magic Free Throw. Jeli jsme na začátku a také uvidíme také na závěr té disciplíny. BomHat je název choreografie připravený dnes tak už zabojovat o zlato. Tohle jsou Magic Free Throw. Corny with that Illuminati mess. Paparazzi, catch my fly and my cocky fresh. Dvakrát na počet připravený dneska bojovat to zlata, velmi zvědavý, kdo to budeme, podívej se, fanoušci!